Tak my bychom vám chtěli předně moc poděkovat, bylo to těžké a bylo to rozhodně radost hodnotit. A první, co bychom chtěli vyhlásit, je teda kategorie Světlušky a Ročata. Začneme rovnou od třetího místa. Na třetím místě se umístily Sardinky z Protěže. Prosíme vás tady děti, já vím, že chcete být hrozně přátelský, ale pojďte trošku prosím dozadu, ať se tady můžeme hejbat na pódiu. Pojďte prosím všichni ven z pódia. Šup, pojďte dolů z pódia. Šup, a vy, co můžete usnuli, tak je pojďte. Pojďte prosím dolů z pódia. Prosím. Prosím, pojďte dolů z pódia. Prosím. Děkuju. Na druhém místě, v kategorii Světlušky a Volčata, se nakonec umístila Guara z Protěže. Já bych poprosil ještěrky, soustřeďte se na mě, ještě prosím, běžte se honem rychle připravit, protože si zopakujete svou vítěznou píseň. A ještě tady máme takové speciální ocenění, pro které teda bohužel nemáme žádný diplom, ale prosila bych velký potlesk pro Urzony a pro motýlí sekači dělají dobu. Protože jim uděláme zvláštní ceremonii, velký potlesk, prosím. Tak a teď se posunujeme ke kategorii skautek a skautů a na třetím místě se umístily Spojky z Protěže.
Na druhém místě se umístila levný dílka z Aranea. Kdybyste nevěděli, co to teď bude za zvuk, tak to se Lukáš pokusí o dramatický vyrbl před vyhlášením prvního místa. Mým úkolem je vyhlásit první místo v kategorii rovin.
kteří nebyli čtvrtí. To znamená, já totiž úplně to nebudu přečíst, tak já tady poprosím o slečnu. Tak na prvním místě v kategorii roveři se umístili Overdose by Rainbow Ox. Na druhém místě se umístila skupina Guara z Prvního.